Ahoj, zdravím český motorkáře. Dneska jsem měl takový sváteční den, protože jsem byl zkoušet 2 motorky, které se mi hodně líbí a možná by se jedna z nich mohla stát nástupce tady mého Phasera. První z nich byla BMW S900XR a druhá Ducati Multistrada 950S. Jak ten dnešní den probíhal, tak na to se podíváme teďka ve videu. Nečekejte nějakou odbornou recenzi motorek o jejich technických parametrech, schopnostech nebo výbavě. Těchto informací je na internetu už spousta a každý si je může dohledat. Tohle bude čistě můj subjektivní první dojem z jízdy. Je mi jasné, že po 100 km nemůžu dělat nějakou podrobnou recenzi, jenže obě motorky se mi líbí, tak jsem si chtěl udělat vlastní názor a porovnat je mezi sebou. Tady už na mě čeká první kousek, BMW F900XR. V krásné zlaté barvě, která se k této motorce moc hodí. Ještě dořešit nezbytné papíry a můžeme vyrazit. Vlastně můžu motorky porovnávat pouze s mým Phaserem, kterého mám 3 roky a na ničem jiném jsem pořádně nejezdil. Hned po usednutí je znát cestovnější charakter oproti Phaserovi. Motorka je o něco větší, posez je tedy zpřímenější, poloha nohou je více vpředu a nohy nejsou tak pokrčené v kolenou. I řídítka jsou širší a podstatně výš, takže na cestování celkově o dost pohodlnější než Phaser. A to je přesně co hledám. Chci motorku, na které se bude dát pohodlně cestovat i ve dvou, ale se kterou bude zábava i na okreskách, v krátkých zatáčkách a přitom zvládne i nějakou tu polní nebo lesní cestu. Co se týče větrného štítku, tak ve vyšší poloze mi šly turbulence přímo do helmy a nebylo to vůbec příjemné. Při snížení už to bylo lepší a turbulence šly někam na hrudník, což je slyšitelné i na kameře v tomto záběru. Tady jsme si udělali malou odbočku a první zastávku, abychom si motorku pořádně prohlédli a nafotili. Byl tady taky první úsek takového lehčího offroadu. No jo, vypadá fakt krásně. Mrkneme se, co se děje na TFT displeji po sepnutí zapalování. Je to asi nejhezčí displej, jaký jsem na motorce zatím viděl. Je krásně čitelný za všech okolností, obsahuje všechny důležité informace a přitom nepůsobí nijak přepláceně. Poslechneme si taky zvuk řadového dvouválce. Ten je dle mého skvělej a není potřeba ho nijak upravovat laďákama. Tady už jsme na silnici, pro kterou je tato motorka jako stvořená. Okresky s pěkným asfaltem a samá zatáčka. Tady se XR cítí nejlépe. Paradoxně jsem ale měl pocit, že jedu o dost pomaleji než na Multistradě. Když jsem se pak ale podíval na záznam, tak to bylo naopak. Porovnání obou jízd na tomto úseku potom bude na konci videa. XR se ovládá velmi lehce, není potřeba nějak přemlouvat. Zatáčky má prostě ráda a já jsem si tuhle část cesty moc užil. Je to silnice mezi Násedlovicema a Čejčem, kousek od Kyjova. Jezdí se tady taky závody do vrchu, právě kvůli těmto skvělým zatáčkám. A co mě teda hodně bavilo, tak grafika tohoto sportovního displeje, který vám ukazuje, jak moc zrychlujete nebo zpomalujete a taky váš aktuální náklon. Nevím, jestli to půjde dobře vidět, tak to zkusím trochu přiblížit. Přesně pod otáčkoměrem jde vidět, jak na jednu nebo na druhou stranu nabíhá stupnice, která vám ukazuje aktuální náklon. Ten maximální pak zůstane uložený a po jízdě se můžete podívat, jak moc jste to klopili. Ale jakmile se zapalování vypne, tak se hodnota zase smaže. Tady jsme si udělali druhou pauzu na svačinku a já jsem si byl vyzkoušet takový lehčí offroad a taky mě zajímala jízda ve stupačkách. Ta teda není nikterak příjemná, je znát, že motorka je určená primárně na silnici.
O nádrž se nedá pořádně zapřít a řidítka jsou příliš nízko. Nicméně s takovou polní cestou si v celku dobře poradí, ale to je tak maximum, do ničeho horšího by se s ní asi nepouštěl. V tomto ohledu je na tom Ducati podstatně lépe, ale o tom až později. Tak jsme se ještě trochu pokochali a můžeme pokračovat dál. Tady máme takovou malou offroadovou vložku, což byl asi vrchol dnešního offroadu, ale zároveň taky maximum, co bych já vyhledával. Asi to není dobře vidět, ale tato plňačka byla dost rozbitá a vymletá od vody, takže mi to na ukázku fakt stačilo. A musím říct, že si s tím XR krásně poradilo. Takto hezky vypadá XR při průjezdu zatáčkou. A ne, není to zpomalený záběr. Prostě do té zatáčky jde tak špatně vidět, že tam člověk musí jet opravdu opatrně. Navíc tam byl trochu rozsypaný štěrk, tak jsem nechtěl půjčenou motorku hned položit. V opačném směru už to bylo o něco lepší. Je to prostě fakt krásná sportovní cestovní motorka. Za design má BMW u mě palec nahoru. A teď bude následovat zlatý hřeb dnešního dne. A ještě nám k tomu tak hezky vyhrávají. Ty vole, to je bomba. Mám totiž možnost svést se na velkém GS Adventureu. Kamarádi Alda s Nikčou byli na motorky taky zvědaví, takže jezdili celý den s náma a vždycky jsme si na chvilku motorky prohodili. Teď tedy sedíme na BMW R1250 Adventure, ročník 2020. Obrovský koráb vážící 270 kg, který je vyloženě stvořený pro políkání stovek kilometrů. Měl jsem z té velikosti a hmotnosti trochu obavu, ale jakmile se člověk rozjede, vůbec tu váhu nevnímá. Tím, že je to boxer, tak má poměrně nízko těžiště a byl jsem fakt hodně překvapený, jak je takový obrovský kolos lehce vladatelný. O pohodlí a komfortu nemusím asi vůbec mluvit. Každopádně je to zatím nejlepší a taky teda nejdražší motorka, na které jsem zatím jel. Aldo, moc díky za půjčení. No nic, konec kochání a jdeme vrátit XR. Měl jsem ho půjčený z Renault Caru v Brně. Motorku jsme předali a prčeli jsme vyzvednout další kousek. Tak třeba se ještě někdy potkáme. Teď půjdeme vyzkoušet tuhle krasavici. Tady už ji máme připravenou. Pro změnu v prodejně D-Moto v Popůvkách. Mimochodem to zadní světlo vypadá fakt skvěle. První zastávku po vyzvednutí motorky jsme si museli udělat na oběd, protože už jsme byli pěkně hladní. A abychom ušetřili čas, tak to jistil mekáč. Bezklíčové startování je opravdu pohodlný. Tady už jsme na dálnici a budeme se napojovat na stejný okruh, jaký jsme jeli s XR-kem. Bohužel mě nenapadlo, že vzduch bude takto zvláštně obtékat větrný štít a bude mě jakoby vyslékat z bundy. Samozřejmě sebou bral i reflexní šráky, ve kterých jezdím a které mi pořád lítaly před kameru. Hlavně na tomto záběru to byl teda extrém. Ale vlastně je možná dobře, že nejde až tak vidět na tachometr. Při výjezdu z obce jsem předjížděl asi 3 auta a multistrada letěla jako raketa. 170 tam bylo během chvilky. Opět stejná zastávka jako minule. Co se týče designu, tak Ducati nic nezaostává za BMW. Motorka je to fakt krásná. To stejné platí o displeji. I když jsem říkal, že BMW má asi nejhezčí displej, co jsem na motorkách viděl, tak tady tento vypadá fakt parádně.
Je krásně čitelný i na přímém slunci a i přes spoustu informací na něm je vše přehledné a srozumitelné. Zvuk mi přijde stejně skvělý jak na BMW, asi bych ho nějak neupravoval. A jdeme si vyzkoušet zatáčky. Multistrada je ještě o poznání větší motorka než XR a myslel jsem si, že v rychlých zatáčkách bude mnohem méně obratnější. Nicméně i přesto, že jsem byl opravdu pomalejší než na BMW, jsem si pocitově myslel, že jedu o poznání svižněji. Nevím, čím to je, že jsem to vnímal takto rozdílně. Podmínky byly naprosto stejné. Stejný řidič, stejný baťůžek za mnou, pěkný suchý asfalt a i když jsem byl na BMW o dobrých 20-30 metrů rychlejší, pocitově jsem si myslel, že vyhraje Ducati. Jinak i takhle velká a vysoká motorka vám dopřeje obrovskou radost z jízdy v zatáčkách a pusu od ucha k uchu s každým přidáním plynu. Výkonově je na tom asi o 5 kW líp než XR, alespoň na papíře. Pocitově to ale jede mnohem víc, navzdory tomu, že má asi o 30 kg víc než XR. Celkově mi jízda na multistradě vyhovovala víc než na XR. Tím, že je větší, tak mi líp seděla, co se týče pohodlí. Nohy byly víc natažené, sedlo nebylo tak tvrdé a celkově bylo komfortnější. Dokonalostí mi chybělo jen malinko zahnout řidítka směrem k řidiči. Řidítka jsou totiž opravdu hodně široká a měl jsem pocit, že musím mít zápěstí trochu v nepřirozeném úhlu, ale možná šlo jen o nezvyk. Výkon mi nikdy nescházel, ba naopak jsem byl mile překvapený, jak to jede. Jednotlivé převody byly mnohem delší než na XR, takže jsem nebyl nucený tak často řadit, což mi taky vyhovuje víc. Tady je krátká ukázka jízdy na nezpevněné cestě. Nechci ani říkat offroad, protože to je fakt jen taková polňačka. Nicméně v téhle disciplíně Ducati jasně vede. Na multistradě jsem se cítil mnohem jistěji než na XR a víc jsem si jízdu užil. Přece jenom 19-palcové přední kolo zvládá terén lépe oproti 17 na XR. Když si k tomu přidáme kompletně elektricky stavitelný podvozek, tak se není čemu divit. Zvolil jsem si režim Enduro a motorka se sama nastavila do tohoto módu. XR potom nemělo šanci. Tady máme průjezd zatáčkou. Že prý, už jede něco červeného. Tak to jsem ale opravdu nebyl já. Takže druhý pokus. Multistrada mi přišla naprosto přesná, jistá a bezpečná. V zatáčkách jsem se na ní cítil fakt moc dobře. Řekl bych, že asi i líp než na XR. No a to máme z Ducati vše, protože potom už jsem měl plnou paměťovou kartu v kameře. Pojďme si teď motorky porovnat v několika ohledech. Tak třeba displej. Ducati měla bezklíčové ovládání a systém nabíhal o něco rychleji. A design, ten nechám na posouzení každého. Mně se líbily oba. Pojďme si porovnat zvuk motoru. Jak už jsem říkal, asi nemám co vytknout. Co se týče velikostí a pohodlí, tak na mojich 182 cm mi více vyhovovala Ducati. A tady je slíbené porovnání jízdy v zatáčkách. Nájezdové rychlosti i podujezdy zatáček jsou téměř stejné, ale ke konci je BMW asi o 20 až 30 metrů před Ducati. Pojďme si teď shrnout plusy a mínusy, kterých jsem si za těch 100 km všiml. Začneme s BMW. Plusy. Krásný design, perfektní displej se sportovním módem, který vám ukáže náklony, krásný zvuk, superová ovladatelnost a jízda v zatáčkách, perfektní brzdy Brembo. Mínusy. Hrozně tvrdé sedlo, na nějaké delší cestování bych to úplně neviděl. Pouze 15-litrová nádrž, opět nevýhoda při cestování. Zpětné zrcátka. Oproti mému Phaserovi jsem musel mnohem víc vytáčet hlavu, abych v nich vůbec něco viděl. Krátké převody a oproti Ducati horší quickshifter.
a taky výkon. Ale to může být tím, že motorka měla teprve 1600 km a je potřeba ji ještě zajet. No a Ducati? Takže plusy. Určitě taky skvělý design. Superový motor a výkon. Komfortní posed na dlouhé cesty, skvělý displej, bezklíčové startování, elektricky nastavitelné tlumiče vpředu i vzadu, 19-palcové kolo vpředu, perfektní quickshifter nahoru dolů. No a mínusy? Na mě příliš široká řidítka. Asi by se mi víc líbily ty z BMW. No a taky zpětné zrcátka. Alespoň oproti Phaserovi. Jinak bych téhle motorce neměl co vytknout. No a tady můžeme vidět ten rozdíl na konci, kdy Ducati tuhle bílou čáru, která je na levé straně vozovky, přejíždí mnohem později než BMW. No a porovnání v terénu jsem už zmiňoval. Nejenže má BMW vpředu i vzadu 17-palcové kola, ale má stavitelný pouze zadní tlumič, a to pouze v příplatkové výbavě. Ducati je v tomto ohledu více univerzální motorka a v terénu si s ní užijete určitě více zábavy. Jinak obě motorky jsou fakt skvělé a jízda na nich je zážitek, který si opravdu užijete. Každá má své přednosti a je na každém, co víc preferuje. Za mě by dneska vyhrála Ducati, hlavně kvůli svému pohodlí a univerzálnosti. Ještě mám v hledáčku Triumpha Tigera a Yamaha Tracera 900 GT. Ty bych chtěl taky určitě vyzkoušet, protože jsem velice zvědavý na jejich 3válcové motory. Takže tak nějak to probíhalo. Doufám, že se vám video líbilo a já se jdu konečně vyslést a třeba česky dojmy, co mám z dnešního dne, dnešního super dne. Tak se mějte.